Jmenuji se Jaroslav Kníchal a jsem hlavní kaplán armády České republiky. Prožíváme velikonoční svátky v letošním roce v nelehké a mimořádné době. Papež František vyslovil následující slova. Jsme na stejné lodi. Všichni zranitelní a dezorientovaní, ale zároveň všichni důležití a nezbytní. Všichni jsme povoláni společně veslovat. Všichni se navzájem potřebujeme povzbudit. Nemůžeme jít každý dál na vlastní účet, nýbrž pouze společně. Toto jsou velmi silná slova, která však charakterizují čas našeho společného prožívání. Kéž jsou pro nás výzvou a nadějí. Vždyť Velikonoce jsou přece svátkem naděje. Děkuji všem vojákům, vojákyním, občanským zaměstnancům za vaši službu a práci. Zvláště chci poděkovat vám, kteří v této náročné době plníte služební povinnosti, ať už na území České republiky nebo v zahraničních operacích. Děkuji za vaši odvahu, obětavost a velkorysost. Chtěl bych vám všem i vašim rodinám popřát požehnané Velikonoce. Svatý Michaeli, archanděle, patrone vojáků, oroduj za nás. Jsme armáda a spolu to zvládneme.